Právě, že byl odstartován Filip Nesvadba z Hulína, běží svůj závod tady na 9. ročníku Hulmenské desítky. Takže věřme, že úspěšně proběhne tady tou bránou cílovým prostorem. Ještě kousíček se startovým číslem 123 Filip Nesvadba z Hulína. A úspěšně doběhne. Trefil se nám do brány, tak je to dobré. Úspěšně zvládl. Tak, ruce na hlavu, tak je to správné. Ani se nestihli odstartovat. Takže trojice je Barbora Venčíková, Tereza Žalutková a Markéta Vlčková. To jsou 3 běžkyně, které ukrajují první metry, nebo teď druhou pomaličku v polovičce své běžecké vzdálenosti, která čítá 200 metrů, což je Tereza Žalutková a hned za ní běží Barbora Venčíková. Takže teď nám tady běží Barbora Venčíková, bude první, na druhém místě Terezka Žalutková a tam běží ještě Markéta Vlčková. A také úspěšně s úsměvem na tváři dobíhá do cíle. Tak a máme všechny 3 dílenky v cíli. Takže 400 metrů pro tuto čtveřici, takže je ten okruh zdejšího stadionu. Takže Barbora Žalutková nám udělala úspěšně do cíle, za ní Tomáš Vlček z Lizovic. Teď tam běží Tomáš Grigor, domácí, no a ještě máme na trati Kačenku Venčíkovou. Takže to bylo startováno 2 okruhy pro pětici. Ty si budeme moci identifikovat při průběhu do druhého kola. 800 metrů je klasická atletická. Takže Klára Strnadová z Výšková s číslem 115 na prvním místě. Minuta 19 mezi čas. Kateřina Millerová Výškov se 112, za ní je se 111 Anna Halasová Luleč, 113 se Daniela Millerová Výškov. Takže tato čtveřice má již za sebou první okruh a ještě nám tam zbývá Tereza Kolaříková, domácí běžkyně. A má teď také za sebou první kolo své trati. Nová Výškov, první místo, vítězka svého rozběhu běhu se 112, za ní Kateřina Millerová, také Výškov. Daniela Millerová, tak z Výškova. Takže tyto 4 dívky to mají za sebou. Tak, vítáme i Terezku.